Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Lost Planet 3. A minule jsme našli tady nějakou podzemní společnost, která je, dejme tomu, nějakým zapomenutým způsobem, nebo zapomenutou částí, zapomenutou osadou, kterou se snaží Nevek, nebo ta společnost, pro kterou jsem pracoval, ukrýt, snaží se je zatajit a poznali jsme chlápka, který je podezřele podobný Mr. Miyagimu z Karate Kida, takže jsme tak nějak mu vděční za to, že nás nechal naživu a vděční jsme tady té holce, že nás zachránila a udržela naživu, takže momentálně se budeme snažit o to, aby jsme si splatili náš dluh, který se nám zatím podařilo splatit tím, že jsme porazili velkého škorpiona a získali nějakou medicínu pro ně. No a víceméně se to teďka posunulo z toho, že místo abych plnil úkoly pro svého zaměstnavatele, tak budu plnit úkoly pro tu společnost. So this is why you were following me? Why you saved my life? You had errands only my rig could run? I watched you because I learned from what I see. I saved you so that you would not die. Great. You've got the saying nothing thing down pat, you know that? Listen, princess. Wait, are you really a princess? Is your father the king? We have no kings. He leads only in that he leads. Down pat. I mean, it is he who led the Forgotten to safety, taught us to survive. He calmed the Great Frenzy and learned how to harvest this planet's nectar without causing another. Yeah, again with the nectar. That's a ridiculous word, by the way. It is apt. I'm sorry if it troubles you. Now I'll get over it. The Forgotten is nice, though. Whoa, what's up? A breach. Were you followed? Followed by who? Perimeter breach. We need assistance. Na to, že tady je poplach, tak je docela v klidu. Oh shit! Tak to je docela masakr. Tolik brouků. Aha! Yes, já se můžu vylepšovat. To. Shotgun upgrade. To můžu jenom tohle? Abych řekl pravdu, tak zatím nevím úplně přesně, jak se tady upgradeujou ty zbraně. A to už to hraju docela dlouho. Tady tohle bych mohl vylepšit, že jo? Jo, jasný, chápu. Extended magazine, což je úplně super. Jak to můžu vylepšit? A nebo to už mám vylepšený. Ok, to už mám vylepšený, takže co s tím můžu dělat? Nic. Ok. Takže ona mě poslala dopředu, abych dělal co? Oh shit, vole! Další hnusnej brouk. Člověk moc nehoře, tyjo. Moc fajn. Au. To není dobrý, to není dobrý!
Já nemám granáty už. Náboje, náboje, prosím, náboje. Tam jsou. Že by, zakřikni to. Už nemá co posílat, tak kam teďka? Nevidím ale žádný červený teď. Zabitej? Super. Haha! Takže teďka jste vy, mými dlužníky. Haha! Karta se obrátila. Paráda. Tohle to byl zatím takový, dá se říct, jako nejsnesitelnější boss. A mohli jste si všimnout, překvapivě jsem neumřel. Come, Jim. My father awaits. Budu muset chytat mouchy hůlkama. A man of honor and a Nivik uniform. A true paradox. You hate them like you know them well. You were Nevik too once. Long ago, I was. We came here from Earth, as you did. Come to tame the wilds, rendering fire from ice. We were unprepared. Look, Chief, I don't claim to know what you've been through, but I know the odds you're up against. You're not wrong that we're here for a reason. It's not to bring you harm, I swear. Let me help. Let me talk to my boss, Braddock. Silence! Silence! So it comes to this. A hand extends. They beckon. Come in from the cold. Long have we waited. When they fled to ships and flew away, I was certain they would return. If we could just last a week, surely they would come back for us. Persevere for a month. No doubt our rescue would follow. If only we could survive a year, or 5, or 10, or 36! For 2 generations, we survived without their compassion. Invisible, cheating death. And finally, you would lead them to our door. Assurances of safety. Trust, Scorpion. A man such as you had better know the nature of the beast you serve. Takže to znamená, že ne? Do not be discouraged, Jim. It is much to ask of him, and we have only just begun our work. Please, enjoy the hospitality of our camp, such as it is. You may find some things you need, and it is good for our people to see you are a friend. When you are ready, meet me outside the camp gates. Ready na co, ale... No určitě bych potřeboval něco vylepšit, mám tam nějaký special party, ale...
Úplně přesně nevím teda, kde se tady dá něco vylepšit. Zatím tady vidím jenom spoustu hnusného. Tady to vypadá, že to je docela dobrý. They call us elders, those of us who came from Earth. I know we don't look our age. Some think the exposure to all this tea energy keeps one young and strong. Others think the cold temperature preserves you. As for the young ones, the snowborn, they have no idea what an 80-year-old is supposed to look like. To je super, ale já bych chtěl vylepšit zbraně. Já nechci vědět, kdo seš, nebo... Shit. Jen tak si tady s váma promluvit. Mě moc jako nebere, že jo? To je nuda. Já potřebuju vylepšit zbraně. Abych venku přežil. Chápete to? Jo? Právě vy byste to měli chápat mnohem líp. Říkali, že tady je všechno, co potřebuju, tak kde si vylepším zbraně? Když ne tady u té ženský. That's a hell of a machine you drive, mister. I love to talk shop sometime. My name's Kraft, chief mechanic. Mostly I keep all the skiffs running. Your pal Mira practically keeps me in business. All the wear and tear she puts on them running off to wherever. It's not like they grow on trees. And even if they did, huh? I mean, you see any trees? Takže zase nic. God damn it. Soichi is the only reason we were able to survive in the waste for 40 years. His guidance, his presence of mind, his discovery of the pure tea energy. Without him, we would be nothing. He's old. His ideas are old. I don't deny we owe our existence to him, but his time has passed. It's time for new leadership. Who would you suggest? Mira. Don't be ridiculous. Mira is a child. Wise beyond her years. This is why the Snowborn are not part of the Elder Council. Oh, wisdom is wasted on the old. Just ask him. What? What? God damn it. Já se tady fakt nedočkám žádného vylepšení, že ne? Můžu se tady s každým hezky pokecat. To je tak všechno. Ach, chichovej. Tak, teď jsem se tady zasek mezi třeba. Vyzva. A jak se dostanu dál teda? Když už mě nenecháte si vylepšit zbraně. Musím ještě jednou promluvit tady s tou ženštinou. Ne, nic. A s tím ještě můžu promluvit. Most elders don't speak of the Earth much anymore, but I remember it well. You must tell me what it's like now. I have so many questions. Did the Cubs ever win the World Series? Sure they did. Damn. I hate the Cubs. No, to bylo dobrý. Pavoučka. Myslím si, že už tady bloudím docela dlouho, tak asi se vrátíme zase za ní a zkusím teda pokračovat dál, když se tady nemůžu nic vylepšit. Ale tam má něco je. Text lock. Jsem se zařekl tak nějak, že to asi nebudu to. Nebudu číst. No, dobře, tak to taky nejde, tak teď musíme přijít na to, jak se dostanu ven. Krom toho, že tady je dveře nepoužitelný, tak nemůžu si grepnout nahoru.
Ne, takže mi ještě chybí asi s někým pokecat, protože jinak by mě to asi snad pustilo dál. I když kdo ví. Pleased to meet you. I'm Francesca Vittordi. I manage the school. Do you have children? I do. Baby boy back home. Then I will not need to explain to you. The children are our animating force, our hope, our reason to persevere. We try to cultivate each one, show them our ways, teach them our skills. Not just to count and to read, but to survive in this place of all places. I hope you are able to get back to your family soon, Jim. Dík. Tak už to všechno, nebo? Pořád ještě musím najít někoho, s kým pokecat, abych se... koukám, že už jsem našel cestu. I know it doesn't look it today, but we've got a pretty docile fleet of domesticated acrid. Took some doing, and I have the scars to prove it. But they were stable, right up until that incident earlier. Could hardly calm them down after that. Had to sedate the whole pack. I just hope they sleep it off. Oni to chovaj. Oj. Neřekl bych, že to je dobrý nápad, ale když myslí. Ale tamhle vypadá nějaký košík, tak tam by mohlo být něco. Tady bych si mohl něco nakoupit konečně, ne? I appreciate your help putting down that intruder before. Not every day one gets crazed enough to barrel through the gates like that. Normally when I hear such sounds of discord in Bedlam, it's just Mira playing with her explosives again. Always blowing up some part of camp and answering in nobody for it. It's a wonder she hasn't killed anyone yet. Tak Mira je taková rošťanda, jo? Podívejte na ní, člověče. A nevšimejte si mě, já tady jenom čmajznu něco. Nenápadně, jo. Něčí poznámky. Word has it you're a master acrid fighter. We should trade tales of battle. I'm Sizatska, first ranger of the Forgotten. I lead the hunting parties. We employ techniques, non-lethal and otherwise. And you well know what creativity is required to prevail. You've seen some variety of acrid, I'm sure, but I believe we've but seen a fraction of what walks this world. Beyond the horizon, who knows what wonders and horrors we might find. Okay. To znělo tajemně. Kde jsem viděl ten košík, tyjo, na to nakupování té mapě? How are you enjoying our city of spare parts? Everything you see here was scavenged from one abandoned colony installation or another and refashioned for our use. Didn't happen overnight either. I've run the metal workshop for nearly 30 years. You can't throw a stone without hitting some piece of my handiwork. Don't, though. Throw stones in here, I mean. That would be obnoxious. Bezva, ale pořád teda nevím. Myslím, že vylepšování asi nebude, tak jdem pokračovat dál. Jsme se asi daleko nedostali.
Kudy se sem dostalo ono? To je záhada. In order to repay your life debt, one task remains. There is another installation from the first colony, closed to us, but your machine may breach it. There are resources there we can use, supplies and weapons. Whoa, weapons? It's a little intense for a first date, don't you think? One does not arm one's enemy. My father does not believe you will help us. This will convince him you mean no harm. I'll be back before supper. Takže jdeme vyzbrojit svého nepřítele bezva. Proč ne? Proč ne? Když teoreticky to nemusí být můj nepřítel, že jo, jako já proti ním nic nemám a teoreticky to může být tak, že nakonec se stejně připojím tady k těm, ale kdo ví, no. Takže tomu Jimovi jde především o prachy, že jo, takže jemu je celkem ukradený nějaký tady ty forgotoni, protože on myslí především na svoji rodinu. Těžko říct, ke komu se nakonec přidá. Pokud bude volba na mě, já si myslím, že jsem rozhodnutý. Tak jo, a vzhledem k tomu, že jdeme na další misi, tak si tu misi necháme na příště. Takže díky.